Sick burn. Vítám vás u dalšího videa, dneska tady máme další reakční video a dneska se spolu podíváme na kombinaci dvou hrozně zajímavých her a první z nich bude, jak už tady na tomhle kanále je velmi známo, Brawl Stars a druhá hra bude Among Us, kterou jste na tomhle kanále sice ještě neviděli, ale jsem si jistý, že je to hra, kterou vám absolutně nemusím představovat a je to hra, na kterou jsou v poslední době na internetu strašně skvělý mýmy. No a já jsem našel animace, který mají prvky jak z Brawl Stars, tak z Among Us a myslím si, že by to mohlo být mega fajn a tak jsem se rozhodl, že se na to tady dneska s váma podívám. Ještě než se tam ale do toho vrhneme, pro vás mám jeden obrovský announcement. Chtěl jsem se vás zeptat, jestli víte, co mám na sobě, ale vy to nevidíte, protože to tady mám moc zoomlý. Kámo, vidíš to? To je něco, co jsi ještě neviděl, co? Co teďka, když ti ukážu svůj bicák? Počkej, ještě záda? Pokud se povedlo všechno tak, jak mělo, tak dneska sledujete video v neděli 15. listopadu v 18 hodin a to je čas, kdy přesně vyšel můj nový merch, který musím si připravil tenhle ten klip. Tohle je teda nejnovější kousek mýho merče, já jsem na něj hrozně pyšnej, šíleně moc se mi líbí. Odkaz na něj najdete tady na kartě, nebo teda dole v popisku, jak už jste viděli v té ukázce. Byl bych hrozně moc rád, kdybyste mi do komentů napsali, jak se vám tenhle ten merč líbí. Případně zda třeba zvažujete jeho koupy, ať už sobě, nebo formou dárku někomu, kdo víte, že sleduje tyhle ty peckovní videa. A předem bych vám chtěl hrozně moc poděkovat za podporu, protože jste úžasní. I když jsem se na vás teďka jako na 3 týdny jsem si hodil takovou dovču, tak prostě stejně jsem byl přivítaný s otevřenou náručí od vás všech, takže vám moc krát děkuju. A jako formou poděkování jsem z pauzy nepřišel s prázdnou, ale právě s tímhle nádherným kouskem. Jedna věc, kterou bych ještě rád vypíchnul, je ta, že lidi, co mě sledují na Instagramu, už o tomhle tom merči věděli pár dní před váma. A to jenom proto, že mě sledují na Instagramu, takže najdete mě tady, anebo klasicky v popisku, kde najdete odkaz. Rozhodně taky doporučuji sledovat můj merch profil, který je tady, protože tam o tom lidi věděli úplně nejdřív a tam byl tenhle ten merch taky úplně nejdřív představený. Ode mě to teda z tohohle z toho plagu všechno, pojďme se vrhnout na dnešní Among Us Brawl Stars video. Jako první video tady mám přichystanou tuhle necelou 3minutovou animaci, která nese název Among Us a Brawl Stars Among Us Animation. Je to už teda třetí díl od tohohle z toho člověka, já jsem ani nevěděl, že jich udělal víc. Případně pokud se mi bude líbit tohle z toho video, tak můžeme kouknout na nějaký další. Má velice v pohodě hodnocení. Já jsem se podíval zhruba na prvních 20 sekund tohohle videa a to byl přesně ten moment, kdy jsem si řekl, hele, na to se prostě nemůžu koukat sám, to musím zkouknout tadyhle s váma. Už teďka, ještě než to video vůbec pustím, můžeme v pravý straně obrazovky vidět Ember, která tam poletuje. Takže tohle video je skutečně up to date a jdeme si to teda už bez dalšího zdržování pustit. Wow, ok, máme tady Among Us hudbu. Jo, a máme tady dva impostory. Impostora má je teda Leon a Ember. Všichni opuštějí kafetéry teda. A Ember teda teďka pronásleduje, Spike to byl, že jo, Spike'a, a Ember je teda impostor, takže Spike to má, tak Spike to má jasný, jo. A ještě jsem předtím zeptala, you wanna play the flame game? To je perfektní, že k tomu je i ten dubbing, jo. Ta z něj udělala úplně kaktusový výpeček, čem to na to? A je mrtvej. Na ni? Je tohle to na ni? Za něm se objevil Leon, což je druhý impostor týhle z té hry, takže na ně to má taky jasný. Ten to asi ani nestihne reportnout. Jo, takhle! To je totálně dobře vybraněný, protože teďka, jestli to chápu dobře, tak Leon nahlásí na něho stojícího u mrtvoly Spike'a, že ho zabil on. Jo, je to trošku komplikovaný, máme tady už trošku víc postav, ale v pohodě, v pohodě. Time to brawl. Ten na ně tam jenom stojí, že já to nebyl, ale oni ho vyhlasují pryč. Všichni ho vyhlasují pryč. Vynáší ho pryč z lodi a vypustí ho. Doufám, že tam bude i ta animace, jak poletí. Jo, určitě tam bude animace, jak poletí. Ne, to je jeho super abilitka. To je ta jeho hlava, kterou vždycky můžete ovládat. Tak ten se proletěl, no. Ale nebyl to impostor, takže udělali chybu. Což znamená, že Leon by mohl být podezřelý, protože reportnul a reportnul špatně, jo? Na to bych si dával docela pozor teďka. Shelly teda teďka dělá task, spojuje dráty a jo, oni vypli světla. Asi teda vypli světla a od toho Leona to má úplně jasný. Jsem zvědavý na animaci. To je
Pastva pro oči, to je tak perfektně udělaný, mi se hrozně líbí, že ten člověk, co udělal tuhle tu animaci, perfektně rozumí, jak Among Us, tak i Brawl Stars, protože ten způsob, jakým se Leon vypořádal s tou Shelly, byl naprosto perfektní. Super abilitku se zneviditelnil, šup za ní, rozšvihat, vrátit se zpátky a mezi tím, co už se za sebou byl, tak už je Shelly prostě na dva kusy, nebo respektive na jeden viditelný kus. To, kde jsou její ostatky, to už asi nezjistíme. Hezky, fakt se mi to líbí, tohle video je perfektní. Strašně dobrý. Hele, to je, v jaký místnosti je tohle, jak se tam musí přikládat ta ruka? To, je to u reaktoru? Asi jo, že jo, je to u reaktoru a musí tam přijít dva lidi, co přiložit tu ruku, aby ten reaktor jakoby savely, takže jo, přesně tak, přesně jak jsem říkal, takže musí přijít ještě někdo další. Jo, no kdo přijde? Kdo ji zachrání? Ember? Ember zachránila reaktor, i přestože ho mohla zneškodnit jako impostor. Což znamená, že ona to teďka savela, aby se tam nenahrnuli ty hráči a teď ji asi zabije, tu Nitu. Zabije ji? Já bych řekl, že jo. Teď si jako budou poděkovat, ne? Jakože hej, skvělá spolupráce, kam. Oh shit, ta Nita to má úplně jasný. Ta animace je fakt skvělá s tím bohněm, to je skvělé vymyšlení. Mám pocit, že impostoři tuhle hru vyhrajou. Co si myslíte vy, dámy a pánové? Já si myslím, že jo. Zbývá poslední půl minuta, možná už vyhráli, možná, že ta hra byla na málo hráčů. Barley? Random Barley spatřil mrtvolu. Bude nahlašovat? Vyhodili Ember. Což znamená, že Leon je tam teďka sám na všechny ostatní. Nevím, kolik jich tam je, ale video už končí, takže předpokládám, že už tady bude nějaký rychlej konec. A Leon to lívnul. To video končí tím, že Leon to lívnul, protože nechtěl být impostorem sám, ale chtěl vedle sebe prostě tu pomocnici Ember. Což teda znamená konec videa. Vyhrál to Barley, který tam random přišel a reportnul to. Tohle video. Bože, to bylo tak skvělý video. Odkaz na ně, pokud byste se chtěli kouknout, podpořit autora, najdete v popisku, protože samozřejmě nechceme vykrádat content, všechno tady naprosto krásně ukazujeme. Já doufám, že najdu na jeho kanále ještě dvojku nebo jedničku. Prosím, fakt hrozně chci. Bohužel jsem projel kanál toho týpka, pak už tam nemá animace, které by souvisely jak s Brawl Stars, tak s Among Us, ale má už tam jenom Among Us animace, které určitě budou nepochybně taky fajn, ale jsou tady ještě další tvůrci, co se pokusili udělat nějakou fajnovou Brawl Stars a Among Us kompilaci, animaci, ne kompilaci. Tak se na to schválně podíváme, jestli to od někoho bude stát za to. Máme tady teďka video druhý od tvůrce STH Animation, který udělal taky necelou 3minutovou animaci s taky výborným hodnocením, se s podobnýma zhlédnutíma. Je to skoro jako kdybychom koukali na to předtím, tak se schválně podíváme, jak se to povedlo udělat tomuhle týpkovi. A na konci si můžeme třeba i tyhle dvě díla porovnat, který se nám líbilo víc. Pojďme teda na to. Takže máme tady friendly game, do který se přihlašují postavy, které všechny připomínají Among Us postavičky, což je hustý, takže máme tady od začátku, pojedu zleva doprava a pak dolů, Spike, Jessie, 8-bit, Ems, Primo, ježiš, to je skvěle udělaný, to je fakt hrozně hezky udělaný, Pam, Crow, Dynamite, předpokládám, Ember a ten poslední je Leon, tak doufám, že tady nebudou stejný impostoři, ať se to trošku prostřídá, doufám, že to od sebe ty kluci navzájem neokopírovali nějakým způsobem, ty animace. Máme tady již animaci, hezky. A impostorka je Ember, opět, dámy a pánové. Možná to ty lidi dělají na schvál, protože Ember nejnovější postava ve hře a chtějí trošku hypnout, tak to hypujou skrze toho impostora. Tak jsem zvědavý, jak se Ember bude dařit v týhle hře. Všichni se tak jako zvláště kroutí, ta animace jako je trošku zvláštní. OK, Primo se zamiloval do Ember, jo? Chcete říct. Takže ty jako budou kecat? Co se mi hrozně líbí, všimli jste si tohodle, jak si ta Pam za sebou táhne jako svýho peta tu její turetku healovací. Ježiš, to je úplně perfektní. To je hrozně dobře udělaný tohle. A ta mapa víc připomíná Brawl, tímhle s tím kreslením. To je plný Brawl. Hezky, 8-bit, new high score. Taky si tahá turetu, ale našel mrtvolu. Našel mrtvolu a je to mrtvola Crowa, takže to jde reportnout, jo, schválně. Byla to samozřejmě Ember. Jo, on na ní hned ukázal. Ano, protože utíkala tím směrem Ember, takže jako hned může být podezřelá. Ale Primo je do Ember zamilovaný, takže jí brání, že, jestli to chápu dobře. Takže všechny hlasy dostala Pam, protože se Primo zastal tý Ember. Tak to je hustý. To je hrozně jako na hlavu tohle. Ale Pam nebyla impostorka. Takže jdeme dál. Jdeme dál, dámy a pánové. Schválně, jak se Ember bude dařit, jestli vyvraždí všechny. I Jessie si tahla svoji turetu za sebou, to je krásný. Čí je tohle mrtvola? Čí to je? Jo, takhle jim ona otevře cestu. Ale jestliže Ember zabila
tohohle člověka, tak jak se mohla pohybovat takhle s nima. Ta se musela ventnout nebo nějak rychle dostat pryč od tamteď, z toho místa činu. Report, OK. A je to mrtvý 8-bit. Je to mrtvý 8-bit, tak schválně. Koho obviní? Oni obviní Ems? I will destroy you. No protože Ems byla pryč celou dobu, že jo? Na to tam vůbec nebyl záběr, takže chápu, že je podezřela. Amber bude asi hodně dobrá impostorka. Ten člověk, co za ní hraje, to bude mít asi hodně zmáklý. OK. Už je jich míň, už zbývá jenom 6 lidí. Za kým se vydá Amber? Amber jde spodem. OK, Amber to bere takticky. Spike ničí čestky, nevím z jakého důvodu. Asi nějaký task. Je to dobře zkombinovaný, je to dobře vymyšlený. A Amber ho ventla, takže ten to měl hodně rychlý. A než tam zase někdo z těch přijít, než tam přišla Jessie, tak se Amber schovala, takže velmi dobrý play. Jo, počkej, on tady není cooldown na ty killy. Takže tady jsou vypečený dva lidi najednou. Neříkej mi, že vezme i toho Prima sebou teďka do pekel. Neříkej mi to. Jako tady jsou dvě mrtvoly u sebe, jo. OK, reportnul obě mrtvoly najednou. To ani nevím, jestli v originální hře Among Us jde. Ale joj, Amber dorazila pozdě. Mega dobře naanimovaný. Ty torčky, kterou se u Amber tahá, kapají v ostatky po těch lidech, který zabila. Takže je úplně jasná. Tak hele, video asi bude končit, že jo? No, tak to jí vykopnou. Úplně jasně jí vykopnou. Showtime. Jak je mu to líto, protože se... Jak to tomu Primovi bylo líto, víš co? Našli Amber, zjistili, že to je impostorka a opět vyhráli, takže jsme našli druhý video s druhým koncem. A ode mě to dneska všechno, já doufám, že se vám video líbilo, pokud jo a chtěli byste víc reakcí na podobný videa, na podobný obsah, tak mi tam rozhodně střelte like, napište mi do komentáře, co byste v mém podání, v mojí reakci chtěli vidět příště a nezapomeňte se kouknout na novej merch, který je naprosto úchvatný, úžasný, dokonalý, boží. Ode mě to teda všechno, já se na vás těším. Jsem tady něco máme rozbil. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a ahoj.